Ježiši Kriste, co to je? Ten tak cool. Já to byl chytrý, no. Aha, dobře. Je to mrtvý. Tentakul. Návrat tentakul. Tentakul a potom byl tentakrůl, ne? Já už vlastně ani nevím, člověče. Všechny názvy všech Pokémonů si nepamatuju. S tím někoho zklamu, ale... Je to tak. Všechny si už fakt zvlášť ještě navíc si fakt nepamatuju všechny generace, asi pamatuju, první si pamatuju 100%, že jo? Druhou dejme tomu, ale od té třetí jsem to prostě přestal sledovat. Nein! No dobrý. Solo hero, bezvadný. Co se stane, když půjdu dál? Že se dostanu semka, kam jsem myslel, že se dostanu. Surprise. Škoda. Dá se mi to, nebo to někam vede? I tudy. Schválně. Ne, škoda. No a teď mi asi nezbývá nic jiného, než spadnu dolů. Jo, ne, tam byl předmět. To bylo ono, Jirko, ty idiote. Ty kordu to. Ale můžete mi vysvětlit, co ten nepřítel jako mělo znamenat. I když je to Dark Souls, bych neměl být překvapený ničím, kdyby tady na mě vyskočilo, já nevím co, mouka, ty vole. Sáček mouky. Tak je to nemůže překvapit. Tady vlastně. Je zajímavý, že já dopadnu a ubere mi to život až po chvilce. Tak co máme tu? Bullshit. Regulérní bullshit. A to myslím zcela vážně. To byla teda podvodná hráče toto. Pak to máme dvě cesty, nahoru nebo tady dolů. Kde? Tam je zpráva. Takže tam bude... Be wary of trap. Be wary of hidden enemy. Be wary of boss. Cokoliv. Jak tam skočit, ale? Možná tam? Jo, jo. Tak ještě jednou. Pro velký úspěch. Se proběhneme znovu. Já se mezi tím poškrabu. Možná teďka, když nechodím v lávě, tak bych si mohl dát jiný ring. Gudlák, a sakra. To neznělo moc pozbudivě. Be wary of enemy. Tough enemy. No klidně to může být boss, co já vím. I když tak brzo? Tak jo. Běžte do chuje.
dám tomu poslední pokus, jestli to neskočím, tak na to kašlu. A mi neříkejte, prosím, to je tak jednoduchý, očividný, přece musím dát. Našel jsem složitější předměty, složitěji umístěný předměty. Třeba v té Crystal Cave, ta neviditelná cesta, to bylo psycho, tohle je easy. Tohle okamžitě vidím, kam mám jít. Jen prostě se mi tam nedaří udržet na té plošině, já nechápu proč. Co to je za bullshit? Tak. Zkusíme takhle. Řekněte mi, jak se tam mám udržet. Bych to chtěl sebrat, jako. Prdím na to. Snad to není nic důležitýho. Snad je to jenom humanity, nebo... nějaká podobná radost. Doufejme. Nenašem dostanu wine. A hejt, nic jiného se... nic horšího se stát nemůže. Fire vynechal z nejdůležitější přední dveř. Důležitější než Lord Vessel. A všechny souly tady těch dohromady. Nahoru nebo dolů. Třeba sem. A, dobře. Očividně bloklej. Hezký oheň. Ježiš, tam je další táv. Oh. Tak jeden Great House Fireball. Ten nic neskazí. Uf. Tak co tu máme? Tam jo. No je tam ta podlaha taková nějaká shaderem. Takže nejprve půjdem doprava. Jo, vidím tam démona, no. Na to taky zrovna nemám chuť. Tak ještě se pojďme tady dopředu. Schválně. 605 to ne. A to jsem ještě neskočil. Tak jo, tak... Imminent Amazing Trap. Co to tam je? To by měl být předmět, ale vypadá jak divně. Vidíte to? Jdu to zkusit. Ou. Oh. Haha. To je docela brutální. Co dobrý maso žravky. Co takhle? Docela dobrá damage. Masožravé rostliny. A dokáže si představit, takhle se propadnu, ale buch. To by docela bylo hnusné. A tady. Jo, to je jeden ten. Tak na to se napiju. Chytej. Jo, dobrý, 214. Na 3 rány je to mrtvý. Ho?
Říkám, na 3 rány je to mrtvý. Aha. Tak není, no. A teď? Bullshit. Tak pojď sem. Pojď za mnou. Pojď za strejdu. Tak na 4 rány je to mrtvý, no. Házej. Ale ne takhle stupíně. Tak teď. Děkujem. Jo, počkat, ne, to nejsou masožraví, já si myslím, že to jsou rostliny, ale to jsou ti borci, ne? Počkejte. Že jo? Jo. Aha. No to nemění nic na tom, že to nechutný. Rozhodně bych do toho takhle nechtěl spadnout. Ještě jsem spadl normálně, ty jo. Uf. Nech tam dostat. Nech tam skočit. Je tam předmět, to je jasný, ale... To asi někam, někudy z vrchu. Hm? Teprve možná tam, jak byly ty schody nahoru, tak tam se jde. Tam se tam jde. To zjistíme potom, tak teda já nevím, skočit dolů. Nemám flašky. A jsou tam dva předměty, no. Já ještě něco zkusím. Zrovna moc se mi jako do nich k ním skákat nechce, jako. Takhle. Mám obavy, že to není poslední ten, co je tady. A jsou tam 3 předměty. Jirko, rozhodni se. Teď nevím. To by mě asi sežral, kdybych na něho skočil, jakože bych padal a udělal útok. To by mě asi sežral. Počkej, já se ještě pám sem. Když už jsem v tom. To je vlastně docela i dobrý nápad se podat ještě sem, že? Ha? Nějaký zvuk. Uf. Musím nějak tady takhle dostat na ten předmět. Co kdybych skočil sem? A potom se pokusil skočit. Ne. To ne. Tady to nevyběhnu. Tak co kdybych zkusil skočit? Si myslím, že to nemám šanci skočit. No nemám, to je moc daleko. No nic, jdem skočit dolů. Ahoj. Ježišmarja. Budu otráven. Tam je ještě jeden. Tolik statečných mužů zde zahynulo. Snad mě to do té doby nezabije. Tady jsou nějaký blbý kořeny. Tohle vypadá podezřelé. No ale jenom vypadá. Jo, Ježiši Kriste. Bezvadný. Která weapon? Doufám, že tu, co mám v ruce. No je dobrý. Co nečekal, proč mi takhle vyběhne.
To je výtah, nebo co to má být? Si myslíte, že jsem naivní idiot? Jo, moje rukavice je broken. Ano. Prosím, březina má bronzovou medaili. A můžu sem? Nemůžu, a můžu to rozbít? Taky ne. No, asi mi nezbývá nic jiného, než tam skočit. Leda, že? Leda, že je to past. Já vám nevím, čeče. 27 000 soulů. Tam je truhla. Možná jsem si měl vzít na sebe lepší nějaký jiný set. Vidíte, je tam ta sračka v té truhle, jak jsi to tam našel. Možná se to, možná je to past, jakože tam nemám skočit, že to je prostě jenom jako takový test pozornosti. A nebo jedna z nich je správná, je tam super tajný předmět. Ale já bych tomu nevěřil. Přece jenom to vypadá docela hluboký. Aha, tady na mě něco buffne. Ne, schody. Jo, tady se v tom předmětu. Hurá. Ne. Tak. No dobře, jak se teď dostanu ven? Jo. Už asi vím. Dobře, tak to bylo celkem dobrý. Jo, moment, to musím mít jinou. Ejjjjj, tady je to asakra, já jsem se sám sebe blokl. Ne, neblokl, uf. Tady to natěsno. To je asi díura, co? Jsem sám se blokl, no, tak nic, no, tak dobrý nos. Takže tam musím skočit znovu, to mám radost. Nebo ne? Na, oh shit. Hlavně tam nespadnout. To by nedopadlo dobře. A nedá bych byl nucen používat další tutu Divine Blessing. Takže bych byl rád, kdybych to zvládl s tímhle životem. Já to nenajdu. Děkuji. Takhle mě neudělat tu stejnou chybu dvakrát. Musím jít tudy. A nebo jsem se samozřejmě mohl vrátit, že jo, k tomu. Což možná... Ne, ještě se pám tam nahoru. Ne, tady. Kam vůbec vede toto? Tady jsem ani nešel. Aha, oni jsou tady taky starý, taky schody, je blbé. Si tě to nenapadlo. No což.
Tak ty teda sněle zůru. Stejně si musím upravit rukavicu. Taky jdem nahoru. A pak půjdem na toho titán demona. Ješ, musím tudy. No i když nevím, já nemám moc života jako. Třeba je Humanity? To bude nějaký teleport nebo? Spíš možná výtah nebo tak něco. Co jako? Mhm, možná, že musím být člověk? Asi. Já se portnu. Moment. Jinou večeře. Salát. Mhm. Ta ještě furt jde. Nevím, mám se levelnout. Asi jo. Blbost tady. V prvé řadě ale toto. A teď v druhé řadě. Aha. Soul of Great Hero. To by mohlo teoreticky stačit, ne? Jo. 31 soulu. Tak kde je nějaký ten. Kterou jsem to přijal, tady. Jednoho potřebuju. Šup, come on. Ty? Ne, ty. Bring it on, bitch. You failed. Vždycky Team Fortress 2. You failed. Zkusím ze sebou dát člověka. To znělo divně. Zkusím ze sebe udělat člověka. To jsem já. Usečný sejmu, co zas? Jestli se nestačí, že mám o 6 bodů větší damage, bacha na mě. Respekt mě. Blbý je, že jak mám, jak to hraju na ovladači, tak jako teď jak mám jíst, jako.
jako to bude složitější, možná se najím a pak budu pokračovat. To bude asi lepší. Tak, tady moment.